Já jezdím na předváděčky z těch dovozců té pyrotechniky a vybírám si podle toho, co se mi líbí. Jo, vymyslete názvy pro 1000 nebo 10 000 baterií, jo, takže můžu to vzal jednoduše, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, jo, sérii, pošel tady rubín, diamant, no a někdo to pojmenovává, tak to napadne. Bych vás rád pozval do Třeboně na novoroční ohňostroj 1.1.2003, kdy v 6 hodin na náměstí začíná představení trumpetistů a po něm následuje ohňostrojná show ze staré radniční věže a finále za hradbami. Ohňostroj bude doprovozen bude podkreslen hudbou a bude mít minimálně 9 minut.